Strana 7, cvičení 2, přečteme si zadání. Podle zadání rýsujte do sešitu. Narýsujte navzájem opačné polopřímky AB a polopřímku AC. Takže nejdříve, nejdříve náčrtek, abychom si uvědomili, cože to máme rýsovat. Narysujte navzájem opačné polopřímky. Takže co já vím o navzájem opačných polopřímkách? Platí pro ně dvě pravidla. Leží na jedné přímce a mají společný bod a to počátek. Takže tady je společný bod A, tak ten umístíme sem. No a jinak nemají mít žádné společné body. To znamená, že je musíme nechat rozběhnout každou na jinou stranu. AB, takže běží doleva, takhle, a A, C, zase na druhou stranu. Tak a když to takhle narysujeme, takže narysujeme polopřímky navzájem opačné, které leží na jedné přímce a mají pouze jeden společný bod a to počátek. Tak, to byl náčrtek. A teďka konstrukce. Tak pravítko a začínáme tou společnou přímkou a teďka už jenom rozmístíme body. Bod A a polopřímka AB bod a a ještě bod polopřímk, polop, C, polopřímka AC. Tak a já si myslím, že bychom to mohli ještě trošku barevně vylepšit. Takže polopřímka takhle AB a polopřímka AC, aby bylo krásně vidět, že to jsou polopřímky opačné. No a napíšeme k tomu zápis. Takže polopřímka ještě takhle. A, B a polopřímka A, C jsou navzájem, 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 o, Takže jsme si zopakovali rýsování polopřímek navzájem opačných.